Nazdar, to je Tomáš z kanálu Gaming Videos.cz a dneska to bude hra Epic War 5 Hell's Gate. Takže teď to bude představení postav a vy mě budete psát do komentářů, kterých těch 6, který vojáky tam mám dát a proti kterým okolu. Takže teď vám to vlastně představím. Tady už mám jako všechny. No ještě mám tohoto. 1999 Ana Max. No a tak vám představím ty postavy a vy mě tam teda do komentářů budete psát, koho mám dát do formace a do jakého souboju. Tady ti žlutí jsou nejlehčí, fialoví jsou normální takový a červení jsou nejtěžší. Takže tady je Little Hobbit, ten není ani moc dobrý, ale mají jejich prostě 16, jich tam můžu vyslat. A mají celkem dobrou jako rezistenci nebo obranu proti všem typům útoků. No a jak má 140 životů a 50 jakože ubírá. Tady je potom Dwarf Defender, ten je docela dobrý, protože ten má 400 životů, 85 ubírá a je jich 10, ale jako rezistenci nemá moc dobrou, protože mágové, třeba tady tento mák by ho dal v pohodě. Potom tady Elf Hunter, to už můžete vidět, co to je, ještě i podle těchto šípů. To je lukostřelec, no spíš je to holka, takže má 190 životů, 55 ubírá a má 12krát ji můžeme použít. Tak a taky rezistenci má dobrou, normál. Potom je tady Elderly Wizard. Ten má 160 životů, ubírá 105 a má magické útoky, takže by toho Dwarf Defendera, který je tady tento, tak by ho dal, myslím si, že v pohodě, protože on měl rezistenci na magii weak, jakože malou. Můžeme ho použít 3krát a má dobrou rezistenci, má normál. Potom tady je Amazon, tam má takový velký meč. No a má 500 životů, ubírá 160, můžeme ji použít 7krát a má útok slash a má dobrou rezistenci. Paladin, ten má hodně životů, ubírá 120, můžeme ho použít 5krát a tady má velkou rezistenci, normál tam má. Já tady mám 1070 expon, má 1050 healů. Yeah. Tady je Kentaur, to si zastavte a podívejte se na to. A už to totiž nebudu nějak moc ukazovat, protože podle mě už uplynulo dost času, ale tento je fakt dobrý, protože má regeneraci. Vždycky si to pozastavte. To má mega dobrou rezistenci, má strong. Tady Goblin, to můžeme použít 16krát, takže je dobrý. A tady ta je taky silná. Je to taky mák Succubus. Ale má malou rezistenci. Tady, jakože nedívte se, že tady to nemám zaplněný, to tam prostě není. Takže Troll. Gorila. Táže kameny. Je to na dálku.
Ranger takový, ne, dělám si srandu. Hellrider, ten je taky hodně dobrý, protože má jedový útok a můžu použít tady toto je taková žába, která nevím, co udělá. Warp Engineer slabo, ale bombičky jsou dobré. Toto je, že je takový malý panáček, který drží v ruce bombu a prostě nikdo po něm nemůže zaútočit, nebo jako může, ale on ho myslím je zabije dřív. Tento je taky dobrý, to můžeme použít 12krát. Teďka tady toto dělo, to je taky dobré, až na to, že jenom 3krát a má malou rezistenci. A teď jdeme k bossům. Dělejte na to, 3700 životů, 390 ubírá. A můžeme ho použít 2krát a ještě ho nemám na maximum. A tady je, ježiš ne, já nechci akcesory. Tady je golem, 6400 životů, 370 ubírá a můžeme ho použít 2krát. Tyjo, tady tu rezistenci má jaksi pomíchanou. Tady kostrážník. Já jsem smrt. Teda chci říct smrt. No a má 6850 životů, 440 ubírá, má útok slash, můžeme ho použít 1krát a má malou rezistenci. A tady toto si zase zastavte, ale White Tiger je fakt dobrý. Legendary Phoenix. Ten je taky hodně dobrý a taky se rychle načítá, když tam chci použít. A ještě je silný, tak no prostě tak. Resist Magic Block, to je co, jakože na něho neplatí magie. Tyjo, tak to jsem ani já nevěděl. Resist Pierce Block, zase ale jinak weak. Iron Fortress, ale pohybuje se strašně pomalu. Air Dragon, ten je taky silný, ale má menší rezistenci o něco. Black Dragon, ten je silný. Můžeme použít jednou, má 12 000 healů, nebo životu, proto kdo neví, co to znamená, 600 ubírá a má dobrou rezistenci. Inferno. To je jako boss, který vlastně chodí na tornádu. Tak by se to dalo říct, ale je hodně silný. A nejlepší. 19 999 životů. 990 power. Ubírá. Slash. Ale rezistenci má weak. No, to jsem nevěděl. Ale když mu dám tady tuto věc, tak najednou to má strong a je neporazitelný. Prostě. Takže si ho tam hned dám. S ním tam dám třeba Black Dragona. Ten má malou... No, prostě mu dám taky, aby měl strong. Potom koho ještě? Ještě by jsem nám dal tohoto, tuto a třeba, takže 3 na blízkost a třeba 3 na dálku, ještě gorilu. Takže co by jsem dal tomuto by jsem dal, ne, tomuto by jsem to nedal. Tomu dám tady toto. Této magičce dám třeba damage jako budovám, které se tam můžou stavět. Tady této dám, ne, to jsou jenom životy, to ne. Té dám tady tento meč. A gorile té dám toto.
Tak a můžeme se pustit do jakéhokoliv souboje. Takže já bych sem dal třeba koho, tady je Black Dragon, Power Goblins, ano, tak pojďme na to, zrychlím to. Tak pojďte, nahrávejte se, možná se to bude trošku sekat, dám do popisku tuto hru, abyste si to mohli taky zkusit a vidíte, jak dlouho se načítají. To je fakt horor. Já na ně vždycky čekám. Protože jsou silní. A jak můžete vidět, tak ten prostě tady tento se načítá fakt dlouho, ale já už je tam pustím dopředu, ale účelem hry je porazit bosse, který je tam jako boss, ale nesmí umřít ten váš, třeba já mám jak se to jmenuje, School Knight, nebo nějak tak. Ale drak už je tu, dívejte, už je tu v plné kráse. Ale trochu si to seká, což je nemilé. Nedivím se, když je tady takový souboj. Hele, za prvé udělám toto. Takhle už buchní. Sakra. Jsem neudělal dobře. Už to bude. Jak se jmenuje? Nějak Hell King? Nebo co? Už je tady chlapec. A drak už tady útočí. Pojď. Jenomže je, jakože chodí strašně pomalu a já si k sobě přisunu stůl. Tak, no a dávají damage 40 000, takže to draka dá teď na ranu. No, jo dobrý. Ty jo, ten to udělal fakt dobře. Svou prácičku. A už tu budou. Jo, už tu jsou goblini. Kde už je ten král? Tady je král. A drak. Ale král je silnější. Pardon. Tak pojďte do nich. Pojďte. No, pojď do nich. Vidíte ten to jeho velké mečisko. Pozor! Běž, aby se k vám nedostal. Boom! Oh, vidíte? Pojďte, vám dám damage plus. Teď už to můžu zpomalit, aby to vypadalo hustě. A já 2000 damage. Furt to zrychlím. Čo, tady ti to se ještě nepohnul z místa, ale tady ti to už ano. Pojď, šláhni je! Dobře. Takže co máš ty? Nic nemáš. Co ty? Ty máš meteory. Pojď. Podle mě toto dají. Podle mě to dají. Jenomže ti goblini až zaútočí na toho. Počkej, já jsem tam oltář. Regenerace, chci to regeneraci, že jo? Ale tady dám ještě za gorilu. Tady dám Fire Tower. By tu byli jenom ti powerful goblins.
Dal jsem to moc brzo. By tu byly jenom Powerful Goblins versus tady prostě, aby to dávalo, zabíjel tady ty. No a nicméně jsme vyhráli! Jo! Thunder Run. Takže čekat, kolik má o 29 000 životů a 1400 damage. No a tímto bych se s váma rozloučil. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr. Pište mi do komentářů, koho mám dát do formace a na jaký souboj. No, řekněte třeba, napište tam třeba červený, toto je Evropa, toto je Austrálie, toto je Asie a toto je, počkat, Evropa, Austrálie, Asie, Afrika, tak, takže tam napište třeba Afrika a třeba žlutý dole, nebo žlutý uprostřed, nebo žlutý nalevo, prostě já se v tom nějak vyznám, jo, takže to takto napište, no a nicméně, čau.